jsem. A ta atmosféra je v podstatě přesně to, co jsem chtěla říct. Jaký důvod má to, že jsem v galerii Agnes pořádá toto netradiční akce. Je to právě o tom, co přinesou jenom mladí lidi. Nikdo jiný to neumí, jenom ten mladý mozek. Proto jsem je sem pozvala, ale v podstatě jsem jim dala galerii Agnes na měsíce únor a březen absolutně šanc. Chtěla bych, abyste věděli, že do toho nikdo z autorit dospělých nezasahuje. Ty děcka si chystají od plakátů až po choreografii, pohoštění, všechno sami. Thank you.
odpověděl.